Čus, já jsem Doši Videjka a dneska tady je další videjko z lovců démonů, tady jsem se Simon. Zdraví. Jo, a dneska je to tady lidi, já, a teď lak teďko byl. Dneska je to tady, konečně tady máme den, kdy budeme dělat naše krásné vzducholodě. Konečně je to tu, počkej, těšil jsem se na to už od druhého dílu. Kedy jsme na to přišli? Možná, že to byl první díl. Já myslím, že první. Ale já jsem se těšil až od druhého. No, jako musím říct, že to bude dneska super. Já se na to fakt jako docela taky těším, ale ještě na začátek předtím si musíme vycraftit takový knížky, za kterých teda budeme vědět, jako, co a jak máme vůbec craftit. Já jsem se tady na to koukal, tak jsem to i tady připravoval. Tady máme knížku a tady mám tu, kterou právě potřebujeme. To je takováhle. Počkej, a jak vypadá. Taková normální, ok, jsem čekal něco horšího, no, lepšího. To je takovýhle malinkatý pidi, jak to mám přečíst, sakra. Airship Interaction, aha, tak to bych teda jako nečekal, jak se tady s tímhletím ovládá teda, abych se přiznal. Ako? 85462. Jako, za chvilku to uvidíš, to jako fakt se máme na co těšit. Moduly, co to je? Kámo, to jede možná na redstone. A hej, proto jsem ho mohl kopat, já myslím na všetko. Dobré, tak jo, tak tady máš první knížku. A já vytvořím ještě jednu, z toho důvodu, že... To kudy je revolake? Takhle. Ještě musíme vytvořit jednu, z toho důvodu, že my prostě... teďko ještě vytvoříme jako jinou knížku, právě takhle to řeknu. Hej, ale to nevidím. Právě, on to nevidí. No to nefunguje. Jasné, to jsou upgradey, to jsou nějaké srandy. Takhle když sem dám takhle ten... Tak budeme mít jednu a... No, já už mám dvě tím pádem, ale... Na, vem si jednu, tady to je tvoje. Ale já tady mám teda knížku, která ještě by se měla jmenovat Taking Control. A ona by se měla, jakoby, měla by být zelená, ale ta zelená... No, prostě nejde vycraftit, tak neřeším to prostě, co se dá dělat, no. Tak. OK, no a jak to teda uděláme, Simone? Co my teda teoreticky máme teda všechno jako asi udělat? Počkej, já jsem už na to přišel, hned prvá stránka, respektive stránka číslo 3 je tam napísané. Basic Assembly, tam máš taký ten výběr, Logic Chip, Workbench, Balloon, koukám tady na to. Tak ty prvá věc, kterou budeme muset vyrobit, to znamená, že každý si musíme jedenkrát vyrobit, alebo to můžeme nějak porešit a robit to jednoducho. Teoreticky může být každý svůj, by to mohlo být větší jaká sranda asi. Tak já ti sem považujeme některé věci, které by se k tomu mohly hodit. Já tady třeba, kam dáme ten workbench? Nebo možná, ne, my si vytvoříme... My jsme chtěli jít vlastně hen tam No jasně, ale spíš já si myslím, že bychom si každý měl vytvořit svoje vlastní věci a potom to tam teprve dáme s tím workbenchem, ne? To tam potom všechno přesuneme jednou, ne? Dost dobrý nápad. Protože scénečka na to koukám, že my vlastně ty věci můžeme všechny dělat tady u toho krafťáku, takže ano, je ano, tak a potom to tam můžeme jít přesunout úplně na konec, to je super. No, takže tak, lidi, doufám, že se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když se vám budou líbit ty krásný vzducholodě. A samozřejmě, když tady bude 1000 lajků, budeme hrozně moc rádi, jako přece jenom ne, že ne. A určitě se koukněte k Simonovi na Instagram, máte ho dole v popisku videjka, nebo teďko momentálně na obrazovce. A zároveň i můj, takže můžete se tam kouknout a dát nám obou follow, budeme hrozně moc rádi. OK, tak a dobrý, jdeme se do toho dát, takže jsem tak koukal. Já vím, že jsi rozběhnutý, že jsi celý natěšený na to, ale nezabude, co to máme z minula. To je asi pravda, já jsem dement, my jsme vlastně minule z Nedru si přinesli spoustu nových věcí, takže... Chceš začít nevadí, ty nebo já? Počkej, nevadí, že jsi dement, já to mám pro těba a tak darček ještě, který jsem našel. Co to je? Javel... Ty tu máš svou farmičku, já mám normálně. A můžeš si to tam užít. Dobré, tak já ti děkuju a hej, to si pak užiju určitě na 100%. Tak jo, jdem otvírat. To zase pojípadávalo teda. Co jsi to sakra tady sakra získal, co to je? Scroll of Mind Trick, ale ten už jsem tuším naučený, já. Okay, zkusím to na tebe. No, díky, mám nauzeu zase. No, to já jsem hovoril, že už jsem se to naučil. A co ty máš teďko v ruce? Volá se to, že Wand Blast Upgrade, to znamená, že budem si moct vylepšit potom aspoň. Tu wandku. Nice. OK, tak teď jdu já. Budu hlavně sem třeba. Ježiši, to je board. A to pozri. Počkej, to třeba nechci, taky ne. Toto. Ancient Tome, to ti dám, to si vem. To. Tohoto si taky vem. Okay. To si vem, Simon. Tak, Iron Battle Axe, to je... No a tak damage 6, to je o ničem. Škoda, doufal jsem něco lepší, protože nám jak se posouval level,
tak okrem levelu sa nám posúva potom aj niektoré veci. Přesně tak. A teď koukám, že mám další ty další zase. Co se stalo? Smoke bomb. Co? A tato smoke bomb prostě tu byla. Aha. To možná použít na tebe, nie, na sebe, nie. Já tady mám další zase ty Technicolor glasses, ty, nevím k čemu mi budou zase další, a nevadí. No, okay. Nevadí, jdeme otvírat další věci asi. Já tak. Tady toho mám jako dost, abych se přiznal. No, čo, kudok len otváraj, počkej, len otváraj. Lootboxy potřebujeme otevírat. Počkej, nějaký botičky bych tady měl mít někde. Vidím, tuto, pozri tu, já jich mám. Počkej, mám lak, jsem tady měl zase, boha, hrozný. Sorcerer's Boots, to jsou tvoje, to si vem. Oh, nice. Oh, já jsem mohl nějaký spark, počkej, čo robí toto, to nerobí nič. Okay, já jsem nějaký spark vyhodil, prostě nějakou. Super, já se zatím učím, ti to nové spely, tak to je pro mě super. Učno, a co jsem to získal? Červený sword? Archon sword? 7 attack damage, ale jenom jo. To taky pravý pro těba. To je, no to je pravda, ale je škoda, že to má teda malý damage, no tak co se dá dělat. No, nevadí. A ještě mám poslední teda. Tak já ještě poslední otevřu. A Black Belt Blade, kámo. Tuto. Jo, to je on. Tuto. Co to je? What? A 9 attack damage. A to už je o něco lepší, že to enchantně ve a vylepší ve. No, to už vypadá dobře. A já ještě počkejte, padla další táto. Diamant enchantovaný. Vidím, pozri, co to je. Co to dělá, počkat. A prepač. Dobrý, redstone. Má to Curse of Vanishing, čiže je to úplná blbosť. Dobrý, no. Blood Diamond, no. A toto čo robí? Toto nerobí absolutně nič, OK. A tohoto? Magic Tether? Chceš ho? Čo to je? To nechci. Já vím, už nevím, čo to je. To mám už velakrát. OK. No, tak teďko to na tobě, co jsi získal ty? Co tam získáš? Ještě tu je toto. Co to máš za... Wow. Shocking Mountain Moor. Nice. Pozri se na to. To vypadá dobře. Shocking Mountain Mover. No. To máš štěstíčko. Okay. Co jsi získal? Okay, no, iba toto. Technicky za to úplně bovosti potom, ale mám ještě z minula volaky ty goldy. Ještě jsme mohli klidně urobit volaky ty chainsky uby. A to když tak necháme na někdy jindy. Ale dneska by to zase, mohlo by to trvalo dneska zase dlouho, víš. Pravda. Já mám, můžeme si pouštět. O, super, a pojď se radši vyspať. Ale začíná noc a to není dobré vůbec, tuto. Začíná noc. Ano, přes úplně jsem čakal, drž půl. OK, tak teďko se krásně vyspíme a už jdeme konečně na to kraftění, ježišmarja, my jsme hrozný v tomhletom. Vždycky začátek, půl hodiny a pak najednou, no víš, už je konec. Ne. To nevadí, dneska to dokončit musíme, tak jako tak. To je pravda, právě pravda. Potřebujeme silk, ten mám tady, takže, no ne silk, string, šepecka. Já nám udělám obou... Ty jsi měl viacej, že? No já udělám ty balony rovnou, obou dvou. OK, tak v tom prípade ja môžem spraviť, ak nájdem cobblestone, ja myslím, že som mal mať ešte nejaký, tak ja môžem spraviť tie... počkej, tam som hodil tú knižku. Tak, tady mám ty balóny. Airship balloon. Tak ja tie logic chipy, aspoň sa ťa vytvorím. No, ty bys mi asi potrebovali, ja sa na to tady kouknu, třeba tady mám tú knižku. Akorát máš nejaký cobblestone? Už ja som niekde musel zahodiť ten cobblestone, to vedri, ja neviem kam. Máme tady niekde strašne moc. Ja som mal dva stacky, ktoré som zobral, idem pozrieť tebe. Tady mám tie logic chipy, tie chipy páme potrebujem na další veci, no. Tady mám teda balóny, ty som teda udial, pak je tady frame, na to potrebujeme na jeden, jenom podielanej, potrebujeme 4 ty chipy. To je strašný, hej. Okej, mne chyba toto, tam a tohto mám kopu. Tak počkej, pak tady teda engine, na to potrebujem na každej jeden ten chip. A dva pistny, hej, boha můj, ty krása toho je, a ještě ignition, bože, ty krása, no tak to bude ještě zajímavý. Hele, tak ty... Kam jsem zase, počkej, kam jsem zase hodil všetně redstone, je to normálně význu věci. No. Já dík, budem mať dost. Pohodě. Já osobně teda nevím, kam jsi to teda dal, no nevadí. Nevím, ani já. Jo, se kouknu. A tu máš zatím dva logic chipy, já jdem hlavně si to restovnout. OK. Takže já bych udělal možná
Frame teďko dělat nebudeme, to potřebujeme 4 minimálně. Engine by se mohl udělat, potřebujeme teda 2 pistny. Takže, ježišme, jak moc se dělá piston. Simon? Piston potřebuješ cobblestone, potřebuješ redstone, potřebuješ iron. To máš, já mám všetko na to postavě. Aha, je to hrozný. Je to hrozně moc lidí, ty kráso. Dobře, tak já udělám teda piston, ale... Tam se myslí. Redstone potřebujeme, ty krása. Máš někde ten redstone? Jo, ty ho hledáš vlastně. Poču, já jsem mal 2 stacky redstone někde, já jich nemám prostě. What the fuck? Kam jsi to dal? Kam jsi to strčil, Simone? Kam jsi to schoval? Thank you, ruin toto. Tady nic. A, já mám teoriu. Povídej. Hned jsem tam. Sekundu. Dobře. Tady mám nějaký tvůj redstone, ale to není stack. No počkej, dobře, tak to nebylo. Moja teorie byla, že to skončilo v nedry. To asi ne, ale tady koukám, že máš jako 13 redstone, no. Já jsem mal 2 plné stacky. To je pak špatné, tu máme no. Taký, proč tu máme taký bordel, pověš mi? Ještě těsně pretočením, ještě hovorím, že tu ti dávám polovicu, toto si bere. Bože. Nevím, no. Nevím, kam jsi to dal, Simon. A! Neprisadlo ti něco vedle těba? Počkej, se podívám. Chvilku, tady plenky nahoru. Cobble, iron a redstone. Tak hodil jsem ti. Kde jsi sebral sakra ten redstone? To je jedno, prostě mal jsem. Ty jsi měl v tom backpacku, nie, že jo? Ne. Tam jsem mal 2 také ještě, také orečka. Ďalšie. Já už jsem si myslel, že tam jsi to měl. A teď jenom. Dobré, nekaz mi taktiku. Takže jo! Yeah. Dobré. No, jo, já už jsem taky teda momentálně v zóně, nebo v tom místě, kde já potřebuji momentálně teda kobl. Takže tuto, pojď sem. Máš. Počkej, já tě nevidím vůbec, kde seš. Musím se odpojit, ale kobl jsem se ti hodil. Jo, tady najednou tady leží, ale já jsem tě tady neměl. A, tak počkej, já se vás odpojím a připojím a to půjde. Jaký divný zase, co se tady sakra děje. Wow, teďko mám úplně totální nějaký lagy, nevím, co se sakra děje. Jejda, difficulty se nám zvětšilo, teda až mi tam zmizne ten Simon, no ani ti to neřeknu, tak nevadí. 22. A, dobré. Mám pocit, že to číselko jsem viděl tak nějak. Dobře. Dobré, a čo můžem vyrobit? Já mám teda 2 pistny, které já možná se potřebuju na jeden, pokud se nemýlím, já se kouknu. Myslím si, že jo. Já jdem povyrábat ty framey, aspoň zatím. Udělej ten frame, já teď komentálně dělám ty enginey. Právě, aby jsme každý měli svůj, takže já potřebuji ještě další 2 pistny. Jo. Což bude celkem easy. Raz, dva. Co se to volá? Popravdě ty... chip. No, ty věci jsou ještě fajn. Ha, další 2 pistny, takže máme 4. A potřebuju udělat... nějaký ty mříže podle... Půjce neměl, počkej. To je ten engine, jo. No, kámo, my nemáme na mříže iron. Já mám ještě iron. Povedem. Máš ještě nějaký iron, jo? Jasné, tu máš už aj, ty hodím mraže rovno. A, díky. A hodím ti ještě další ty logic chipy. 16. A, tam máš další. Pojď, to menej výrobí, nejde. Ty krásu, ty toho máš, to je ty zase. No dobře. Ale jinak já si pamětám, že my jsme dokonce vyhazovali ty iron bary. Už ani, v podstatě ani nevím. Počkej, takhle to má být? Nebo jak to má být, boha? Dík takhle by to mělo být, ne? Co konkrétně? Ten engine. Co ty robíš? Já dělám engine momentálně, ale moc mi to nejde do sebe, takže počkej. Je to. Já to schválně zase se na to ještě radši podívám. A tak možno, že je v tom workbenchi. No fakt, že jo. No, asi hej. Special light engine. No, tak tam. Asi jo, lidi, asi to budeme muset momentálně dělat už asi v tom workbenchi, protože mě to momentálně ani nejde vytvořit. To je pěkně na prd. Tak... Položí... Ale když tak to můžeme, prosím tě, vykopat, tak já to položíme tady. Ale bylo, no, tak ho to sem. Já myslím, že to máš ty. Simon? Mám to. Dobré.
Už jsem se tyho začal bát. Jo, to je ono. Jo, všechno všechno přichystané, neboj, všechno podle plánu. Ale jak se okay. To točí? To je pecka, no. To je hodně dobrá pecka. Proč jsi viděl moju hou? Teda tvoju hou, ale... Já mám ještě jednu. Tak to nebylo až tak špeciální darček. Kam se ale ztratila ta druhá? Počkej. Já už prostě nevím, kámo. Jak za to může ztrácet tolik věcí? Já nevím. To je fakt jako... podivný. Je to začarované. Tak, takhle. No ale furt mi to nejde vycraftit. No tak mi to vysvětlej. Počkej, jdem na to já. Pustím okay. Tomu majstra. Jsou tam ty věci správně? Počkej, iron, bam, já jsem potřeba na to, jak se to vyrábá. A engine. Počkej, je to správně, tak mi neříkej, že to tak... Piston, iron bars, iron ingot, logic chip. Počkej, ty robíš airship engine, ano? Ano. Já asi vím, kde je chyba. V tom případě, počkej, jdem se pozrieť na toto. Nemusí ten workbench být nějak pohoněnej? Jasné, ne. Já ti ukážem presne, kde je problém a hned to aj opravíme. Okay. Pozeraj sa do craftingu, hej. Okej, okay, ještě sekundu. Okej. Okay. Koukám tam. Jeden jediný problém tam je. Jako, není to tvoje chyba, je to chyba knížky, která je zlá. Dobré. Vidíš. Nevidím stále nic. OK, jinak? Já to tam neměl vůbec. Dobré, chyba byla v tom, v knížce je napísané, že potřebuješ tě logic chipy. Skutečnost je taká, že potřebuješ red 2 a redstone bloky. Aha. No zajímavý, ty krása. Ono je to tu možno prerobené kvůli módu, tým pádom nebola prispôsobená knižka, ale jinak je to jakože v pohodě. No, tak nice. OK. No tak, vidíte to lidi sami, jako, trošku jsem na to nepřišel, nevadí. A dobrý, máme teda dva balony, máme dva engíny. Dobře, co dál? Máš teda ty framey? Já mám, povím ti. A mám 4. A kolik jich potřebujeme? 2 jenom, ne? Tak, máš 2 navíc. Ne, myslím, že framey. Myslím, nemyslím čipy. Framey, počkej, frame. Jaký frame? Ještě frame, tak to nemám žádný. No, tak to ještě budeme muset zase vycraftit. Tak počkej, toto ti rovno vyrobím. Potřebujeme mozaik, mozaik. Máš jeden. Dobře, tak jo, tam hodím ten vozejk a tu máš druhý. To máš stihne, zhažen druhý a keď nemáš iron, tak mám. Máš 9 ironu. Mám, Simon, úplně přesně jsem měl akorát. Ha, easy. Tak, takhle. A vozejk. Good, takže máme další věc a nám už schází teda jedna, pokud se nemýlím, a to konkrétně ignition. OK, ignition asi zase je... Zase ještě potřebujeme čipy, 2 okay, ale. OK, čipy vyrobím, len potřebuje... OK, toto mám. OK, já mám všetko na čipy, čiže pohodě, to mám vyrobené. Tak to vyrob, jestli to... Jestli koľko to čipov? No. Koľko čipov? Na každý jeden, takže 2. To máš 3. Nebo já nevím, počkej, jestli to chceš, tak to vycrafti. Ne, crafti, pohodě. Dobře. Že ignition, potřebujeme jo, tohoto opět dole, jasný. Ale mi asi by bylo moudré se jich vyspať. Jo, to máš pravdu, to bychom mohli. Protože fakt je teraz každá noc nebezpečná, takže... A ještě bude nebezpečnější. No veď, a toto, a to je 22 a tam je, já nevím, kolko těch levelů. No, to je pravda. Hádám, že 100 podle toho, že tam je teraz, ale dovět, či se to rozšíří, alebo nevím. A to bude ještě strašné toto. Já tady mám magma bloky, takže potřebujeme 2. A diamondy dáme... máš, lebo tu máš 9 diamondů, kde nemáš. Jo, díky. 2, tady to jde, jasný. Sem. Co je tam potom dál? Já jsem úplně občas, ty fakt jsou občas ty lagy hrozný. To se teda opravdu omlouvám, jako, ale jako, za to nějak extra jakože nemůžu. Taky potřebujeme 2, 4. Tyhle ty diamanty ty jdou nahoru, goldy sem, a pak tady jdou irony, jačko nevím, já už to zase nepamatuju, takže já se radši podívám. Jo, 2 a mříže, jasný.
A hádám, že ty si nevyrábal lídy. Ne. OK, tak ja pozriem, či mám nejaký slime. A je to tady zase. Zase to nám nefunguje. A čo ideme vyrábať teraz? Vytvářím ešte ignition. Ignition. A počkaj, čo? Úplne tá poslední vec dole. Sekundu mi daj, počkaj, musím to pozrieť takto. Počkaj. Airship. Už nevidím zmenu. Je tam nejaká zmena v niečem? Je veľká. Okay. Ja to prerobím hned. Čiže, toto sme nepotrebovali, aby Aha. si vedel. Hoď mi ešte Iron. Ale počkaj, teraz daj sa to preč a pozri sa to znova a uvidíš to. Nevidíš? Nevidíš, tak počkaj, pozeraj tam. Možno, že tam iba jeden z nás musí byť. Keď to tam hodím, tak teraz. A, až teď. No, tak, takto. Ty môžeš mi to vysvetliť, proč to neudiaj normálne, hej, dementi? Áno, ja si myslím, že niektoré módy to musia prerábať, tým pádom knižka sa nedá prerobiť, knižka je podľa starého módu. No, jasne. Ja, ešte dáš tam jeden Iron? Nemám. To ja taky ne. Podívanej. Počkej, pozdravím čestý. Nežiť, ale ja viem, odkiaľ ho zložneme, počkaj. Na to? Tu máme niečo špeciálne. Foundry to... máme, že jo? Áno. Ja už tam dal a práve tohoto, takže z toho by sme si práve mohli udiať ironky hezky. Ja myslím, že by mohlo byť, počkaj, ja nechám ten jeden vypáliť, ale... Co zostal? Počkaj, toto ma nejak viacej zaujalo, že toto by mohlo byť zaujímavejšie tam hodiť. Piet! Easy. OK, tak to berem. A šup, a je to tam. Dobrý, máme hotovo. 23 level, fúha. Ty kráso, hele, máme teda hotovo všechno. A teďko už si jenom myslím, že to musíme jenom dát nějak dohromady, ale teda, aby no. se přiznal, vůbec nevím jak. Počkej, ještě předtím, já vím jako, na další stránky to tam máš napísané, tak keď si otočíš list, ale potřebujeme na to slime, tento slime, jednu questu, ale slime ball. Já to koukám ignition a jo, tady to mám. Lídy potřebujem, no jak si pár říkal, že si se mě dělal, já jsem si říkal, hej, no nedělal. A... No, kolko máš těch slime do pletolu? Slime čeho? Také ti je, jak, já nevím, slza, tak je. Ukážem ti, jak to vyzerá, to není slza úplně, ale je gastýr to vyzerá zelený, pozri. Tohleto, tyjo, to no, mám snad ani jednou. Já mám dvě. No lidi, tak to začíná se to trošičku komplikovat. Ale vím, že nám tu pobehovalo veľa slimeů, že jich zloženeme, určitě jich zloženeme. Jo, na 100% jo. Tady... Ne, nemám teda žádnej, teda bych se přiznal. A... To znamená, že my jich nemůžeme teraz jít pohledat. No, mohli bysme. Jenom já tady koukám, jo, teď potom dokonce i nějaký bomby budeme moct tady vytvářet, to bude ještě lidi hodně zajímavý. Jenom mě, no, ty lidi, to bude problém. A ještě pak musíme vytvořit dva enginy, protože ty dva enginy jsou pro jednoho hráče. Takže potřebujeme celkem 4 a já mám jenom 2. Zkuste tě vyrobit a jdem na slimeu, a která máš možnost jich nějak vyrobit. No, já to nějak zkusím vyrobit, i když teda nemáme skoro žádný iron, takže já se spíš, no, to bude... Já mám ještě, já to je pohodě, to poriešíme s ironom, pozri se. Tu máš. Ja ti ukážem presne Simonové riešenie, hej? Dobře. Simon tieto riešenia doporučuje, hneď ti ukáže. Tu máš. Toto? Jo, takto! A no, ukážem tak. ti. V tom prípade riešenie. Mám dostatek. Tu máš toto. Jo, to, v pohode, hele, v pohode mám dostatek. Toto už nepotrebuješ, máš už ďalšiu svoju špeciálnu. Hotovo. V klidu, bež na Simy a já to nějak udělám. Já to tady lidi asi momentálně asi střihnu, protože dneska už tady máme ten kraftící díl docela dlouhej, takže vám to střihnu, až to bude mít hotový, všechno připravený na ty airshipy, tak se do toho vrhneme. No tak jsme lidi konečně nahoře. Tak jak vidíte, jsme úplně v té vesnici. Ježišma, tady jsou lagy. Boha, nevím, co se mi furt děje s tím. Budu asi muset restartovat počítač potom, nebo já nevím, co s tím bude. Ale OK, sem hodíme teda ten workbench, který jsme si sem takhle krásně přitáhli. Simon, už tady zase dekoruje, to je hrozný. A já to tady jdu teda postavit. Máš teda ty lídy? Hej, tu. Jo,
Počkej, se vezmu. Bum, máme je, nice. Tak, tyhle hodíme takhle krásně do těch rohů. Takhle hezky po dvou. Tak, to bychom tam měli dané. Teďko si vezmu ty balóny. Ty dáme tady nahoru. Airship framey, ty dáme tady do prostředka. Kory, ty dáme dolů. A teďko už jenom tyhle ty enginy, který dáme jenom na strany. A máme to hotový. Vezmi si svůj airship. No, tak za to tu máš aspoň palivo. Oh, nice, díky moc. Já to robím bombovou náladu trošku. Dobře, já nevím, teďko přemýšlím, za co já si to vyměním, ty krásno. No, tak něčeho do česky, pozri, já jsem se možná dělat vyborda česky. Víš? Počkej, já že bych něco snědl. Já něco sním, počkej, já mám docela stej hlad. Jejda, to jsou lagy. Ok, dobrý, v pohodě. Tak, mám to hotový, co dál? Nevíš? Zkusíme to teraz položit, dobré? Počkej, já bych tu urobil najprv možno... Plošinku nějakou? No, trošku menší, tak počkej, tak jsem, čo jsem aspoň hodil. Tady jako takovou, já si nevím představit, že jak velké to bude, zatím z kobostovo, no. To úplně postačí. Já si chceš, mám tady to, já tady mám... To jsou půl bloky, jo, okej. Okay. No, proto právě by som to zatím hodil takto, a tak by som to potom iba nějak dorobil. Já tady můžu taky ještě dát takhle nějaký ty plenky, aspoň něco, aby tady bylo, hej. Jo, počkej, zkusím to položit. Okej, okay, já jdu před stranou. Ty se nám to nevychází. To si děláš srandu, kámo. Okej, počkej, teraz čo musím stlačit na to, aby som se k tomu dostal? To teda vůbec nevím, ale já si jdu tady postavit ještě nějakou svoji takhle plácek, abych se tady taky vešel. Okej. Okay. Oh, počkej, ne, já už se vím hýbat s tím. Ne. Je, yeah, už se hýbe. Ano, ono se to vě hýbat, len problém je, že ono to ještě nemá žádný fuel. Okej, okay, počkej, yeah. Já tady taky placenu. Nejde mi to, počkat, proč mi to nejde placenout? Počkej, já musíš to hodit. Jak to? Hop. Ne, tak jsem tady myslel, choď ďalej od toho a hod to je, keby si to chce, já nevím, voleký fireball, alebo tak. Chápeš? A nedělá to vůbec nic, hold shift a right click, aha. Já jsem nedržel ten shift, pás. Tak to já jsem byl z toho nervózný asi a prostě jsem... Je to tady, mám to tady, tak jo, já vezu do toho. Hlavně ještě nic s tím nerob, hej, počkej. Jak to tam umístíme vůbec? Říkám si, jestli možná to nemáš hodit na to, taky ne. Ne. Radši se podívám do té knížky, kdyby náhodou tady bylo třeba napsáno nějak. Tu je napísané R-ko, ale R-ko nám robí něco jiné. A shift a... Je, počkej, ne. Vůbec to tady teda nemám napsáno. Je to na 13. straně napísané. Je na 13. strana. 11. Ok, 11. strana. Menu navigation, Ježiši Kriste. No, ale tam je napísané, že R-ko by to malo být. Tak můžeme si, to je možný, že tady třeba kolidujou dvě nějaký určitý kontrole. Takže já se jdu s vámi kouknout, co koliduje s R-kem. Inventory sorting, mám to. No, tak sorting teda zrovna jako ani nepotřebujem, no. Okej, počkej, to zkusím. R? A ne, nerobí to nič. Ještě tady mám use ring na tom, na R-ku, tak já nevím, co si dáme use ring, tak třeba, já nevím, osmičku tam hodím. A R-ko, open airship GUI, ano. A ještě něco jinýho? Show recipe, to je na R-ku taky ještě, tak to si dáme třeba, já to dám na 9. A co ještě by to mohlo být? Teď jsi říkal ještě nějaká jiná věc, viď? Počkej, usering, tu vidím a já, to je strašné. To je hrozně, jakože si to takhle musíte prostě předělávat, já chápu, jakože, no inventory sorting, dobrý, to si dám na 3. Tak, done. A prosím, ať to funguje. Vlezu do airshipy a R-ko, funguje to! Nice, tak, pecka! Hodíš to tam a mě? Můžu, ale jestli chceš, a jenom teď koukám, že si, potom polovicu? Že si to dokonce potom můžeme i customizovat. Nice. Ale právě tu customizaci na to právě bychom měli potřebovat právě nějakou tu novou knížku, kterou já jsem právě chtěl předtím vycraftit, ale ono to nešlo.
Hej, nebo na to je ten s tím Insekom, alebo to druhé? To je buď s tím Insekem, to je jako, aby si to podle mě mohl obarvit, a jdu, co jsem chtěl dělat já, tak to je podle mě jako, že nějaký, já nevím, jestli má ovládání nebo něco takový. Jasné. Lebo mám taký problém, že asi Insek sa... Pojď ťa preč, pustí ma tam. Rychle, jeď! Pojď! Já tomu nerozumím. Já taky nevím, ale Simon už lítá! Jako, idem iba dole, ale... Nevadí, aspoň něco. Jak se to... Já vůbec nevím, počkej, já se kouknu ještě zároveň načítej na tohleto. Airship behavior. Véčkem move forward. Spacem nahoru! Je? Je! Už to tady ukazoval, že spacem nahoru, nebo ještě já nevím, jestli spomenu na ty kontrol, jestli si schválně to náhodou s něčím nekoliduje ještě. Asi možno, hej. Ještě se pár kouknem, kdyby náhodou... move back... Jasné! Jo, no, s něčím to koliduje, se spacem, že jo, našim. Ne. Space je v pohodě, všetko je v pohodě. Je v tom jediný problém a přišel jsem na něho. No. A je to tak fakt, že nepříjemný problém, ale zase na druhou stranu hovorím si, že máme celkom skoro airshipy. A už jako s nimi hned letíme. A mám pocit, že oni zvládnou iba určitou výšku. Myslíš? Tady teda mám, že třeba ten... Tady koukám, že Rocket Jump, to je v Dungeon Tactics, to taky používá Space a je to červený, takže já to zkusím přehodit na něco jiného. Skvěle. Šestka. A... Ještě třeba co tady koliduje se Spacem. No Jump, no tak to je jako takový naprd. Tak já to jenom zkusím vyměnit, dáme si Space třeba na pětku, to je mi to jedno, jenom ať to hlavně funguje, prosím. Dáme Erko, dáme to tam, Fuel, a... No, on jde hore, ale jde fakt iba, jde iba do výšky 75, hore to má, že max 75, když se pozrieš. No, fakt, že... a jo, vidíš to, no jo, pravda. Takže my ho budeme muset ještě upgradenout, takže... Máme sice airship, máme jako vzduch v lodě, ale ještě nevidej teda moc hore. Ale zase na druhou stranu hovorím si, že to je fajn. Je, já jsem z toho vyskočil. Ale ona tě přijde. Já jsem dement, ale ona ta, jo, jde za mnou. Jde za mnou, je to v pohodě, já jsem si říkal, hej ty kraso. Dobrý. Pozri, už jen za tebou, jo? Jako zatím fakt pomalé, ale to by ukáž, počkej, ukáž, já jdu za tebou. Já mám, mám level 80 taky, no, 75! No jo, jde to! Vážně, jo, budeme muset lidi asi opravdu upgradeovat naše airshipy, protože můžeme krásně lítat, to jo, ale no, to je tak asi tak jako teď komundálně všechno. Tady v levelu 75 a no, vejš to nejde. Prvá zrážka. Nebylo nic. No, nicméně, já myslím, že to pro tohoto videjko to bude krásně stačit, já doufám, že se vám videjko líbilo. Konečně máme teda airshipy, který teda, no, lítaj, ale... Já to těmi zaparkujem. Jako, není to nic moc, teda, jak jdeš dolů? Netuším, já jdem takto například. Aha. Jo. Jo. To se potom budeme muset podívat ještě, jak momentálně teda máme jako přistávat, no nevadí. Uděláme si určitě asi nějak potom tady tu základnu nahoře, to si pak nějak přestavíme a ještě uvidíme, jak to dopadne, no. Nicméně lidi, to bylo asi vybavit všechno z toho videa, užijte si zbytek dne a my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus! Čau.